Vítám tady teda Danu, a.k.a. Miocard, autorku těchto krásných ilustrací. Jen den před zahájením hudebního festivalu Rosnička měla v kavárně Rošambo ve Svitavách vernisáž přidružená výstava Výtvarná Rosnička. Šlo o třetí ročník akce věnované současnému výtvarnému umění. Svá díla zde představila Dana Lédl, veřejnosti známá jako autorka ilustrací v knize Svědectví o životě v KLDR, oceněné letos cenou Magnesia Litera. No vlastně oslavila mě Nina Špitálníková asi před možná 2 lety, s tím, že bude dělat knížku, uvažovala i o nějakém komiksu, tuším, a potkali jsme se a bavili jsme se o tom a vlastně jsme se domluvili, že vyzkoušíme nějaké ilustrace a potom vlastně se zpracovávala ta kniha asi za rok potom, takže mě na mě vlastně řekla spoustu informací, co v té knize zazněly i jakoby nějaké navíc a já jsem se potom dohledávala nějaké rešerše, Nina mi posílala k tomu vlastně fotky, ladili jsme to, aby to prostě odpovídalo realitě. Pokud jsem něco nevěděla, tak jsem se jí vždycky zeptala, jestli to opravdu jako můžu třeba použít. A vlastně i s ohledem na to, že ta kniha je celá jako anonymní, tak já jsem se rozhodla, že vlastně v té knize nebude zobrazen žádný obličej, takže s tím jsem jako přistupovala k těm ilustracím, aby byla zachována jakoby taková ta prostě aura anonymity. Ten důvod je prostě, tak vychází z toho textu, že vlastně v tom textu nesmí být prozrazeno, že ty osoby té knihy jsou reálné a vlastně pokud by se někdo dozvěděl, že to byly tyhle konkrétní lidé, tak oni by byli jako v ohrožení vlastně ve svém životě. První ročník Výtvarné Rosničky hostil v létě 2019 slovenskou ilustrátorku Barboru Idesovou. Druhý představil malíře Pavla Gončarova. Tak začíná to podle mě tou mateřskou tematikou, kdy jsem měla vlastně malé děti a zpracovávala jsem ty témata ohledně jako, náročnosti péče o malé děti. Což mi potom přišlo, když ty děti odrostly a začala mě bavit spíš takový jako možná i sociální témata nebo společenský prostě aktuální věci. A tím, že vlastně dělám knižní ilustrace hodně, tak občas to prostě vyvěrá i z té tematiky těch knih. Dana Lédl alias Miocard se narodila na Vysočině. Vystudovala obor učitelství výtvarné výchovy pro základní umělecké školy na Jihočeské univerzitě a žije v Praze. Ve své volné tvorbě se zabývá především figurální ilustrací s omezenou barevnou paletou. Věnuje se knižní ilustraci a obálkám knih pro česká i zahraniční nakladatelství. Spolupracuje s urbanisty, hudebníky, designéry nebo oděvními značkami. No tak vlastně většina těch prací, co jsou teda vystavené, jsou jako z mojí volné tvorby, ale nemám teď moc času na tu volnou tvorbu právě kvůli těm zakázkám, ale ráda bych se k tomu zase dostala zpátky.